Takže kategorie 7, Nikola Kalinová s 386 koulové dráze, vedení se postavil se 74 rudou Šedivý. Připraví se Viktor Bouša a Martin Štrach. Takže ještě jednou Viktor Bouša, 741, musí nastavit urychleně. Já myslím, že tady vůbec není o čem. Máme jasně rozhodnuto. I když se Nikolé reakční čas vůbec nepovedlo, tak je jasný vítěz v tomhle případě. Thank you.